Táhněte doleva, Tromsdorf Strasse, a potom jeďte rovně, Max Planck Strasse. Jeďte rovně. Po 400 metrech zahněte doleva L47. Zahněte doleva L47. Zahněte doleva L47. Jeďte rovně na kruhovém objezdu a vjeďte do druhé odbočky L47. Jeďte rovně na kruhovém objezdu a vjeďte do druhé odbočky. Pomalý provoz na A400 metrech, zahněte doprava L240. Zahněte doprava.
Pomalý provoz na A44, E40. Dopravní zácpa na trase. Mezi B258 Monschauer z trase a Marienstrasse. Zpoždění 2 minuty.